OK, takže čus. V tomhle videu vám chci sdělit jednu naléhavou informaci, dejme tomu, dá se jako to tak říct. A ta informace je to, že končím. Ano, přesně tak končím, protože už mě to nenaplňuje dělat videa, už mě to nebaví. A prostě tak no. Moc views jsem nedostával, což mě docela mrzelo, protože jsem na těch videích dával záležet. Prostě mi to bylo takový smutný, no. Tohle bude asi poslední video na tomhle kanále. Zároveň tady mám gameplay z Bite by Night, to, co tady prostě jipuju. Prostě, jo. Tohle je poslední video. Podívali jste se, doufám, na datum. Je apríl! Můžu se zeptat, proč jsem zněl jak skurvenej buldozer? A prostě dneska je apríl, vole. Tady je Springtrap. Kamo, jako docela mu to trvalo? Kde to jsem našel? Kamo, on to líbá. Nathan. No já budu. Pak je. Let's go! Konci tak. Jsem to já. Easy for ends. To je ano, ježiš, pizarja ne, piči. Tak pojebore, ty si vině. Tak to ti nepomůže. Dobrý. Je dobrý. A to je vše pro tohle video a čus.